No, opičky vylezou, opičky jsou... Nebo jaký vetrku. Jo, ona dá. A rozbil. Ona kýpí se, super. Takhle zlobí. A rozbil i to světlo. Beru. Já to můžu říkat, co si říká. No, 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 no. Je, koukej, ty tam čel. Hala, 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 já jsem pán. Nurísek. No jo. Tak si hraje, jako vyvíjí. Já když je tam hraje, že taky bys... Ne, to není. Já si taky nikdy pomáhám. Já už se taky zkouší. Já to zkoušel, co to udělá s Bikirou. Bikira je. No, s Hankou to jsme všichni. Všichni jsme z opičky. Už ne, tam jsou naši pra. No, popovaž se na ní věc, Kičko, teda. Vidíš, Martýsku? Děky, Kopa. Pojď za ní. Pojď nás pozdravit. Ježiš, se nechala deba na bříšku, na ručička. Pojď za ní. Mami, i Kros. A jdi, abu, bu, bu. Mami, i Mari, mladáka od otec mají na kusy. No, oni hlavně, Zanko, ty opičky jsou zvyklí se různě kousat a kočkovat a jak mají ty velký sílu, tak ty malí už jsou na to zvyklí, takže oni ne, no, taky můžou být. No, můžou být. No jo, to je to.